today. Oh my god, what is that? Oh my god, what is that? Dneska hrajeme Terpeně. A myslím si, že to bude trpení. A má to být něco, no, postsovětský, něco takového. Hej, pomalu. Mám si udělat něco k večeři. A kde bydlím tady? Tady bydlím. Můžu otevřít? A jo? No dobrý, mě tady něco zlikviduje, jenom protože nemůžu otevřít dveře. Jako vážně Fkem, jo. Počkej, kde bydlím? Tak tady nebydlím. A mám jít do kuchyně, což není tady. Tady taky ne. To se posral. Jo, sem mám nalejt vodu, OK. Ježiši, tak to ne. Můžu to vylejt? Stoj! Ty vole. Otoč se! Kurva! Já mega rozumím rusky. Kam šla ta pytel? Tady je. Co to tu je za mrdník? Já sprintu. Hej, bramburky. Sorry. Ježiši Kriste. Jsem, že do prdele. To by mohly být odpadky, že? Co to je? Můj koš! Koš! OK, budu to radši nosit sám, protože... A hlavně... Kolik je tady těch pytlů? Kámo! Ekologové by ti prdel natrhli. To ani nejsou odpadky, proč to je na zemi? Kokote. Buď tady mám zimu, nebo jsem v Upside Down. Tato hra se může jmenovat klízecí simulátor, ne? Proč se to tak točí? Zatím to není tak zlý, protože jediné, co tady dělám, je, že se rozčiluju nad úklidem. Tak co na hajzlu. Wait a damn minute. Mám se vychcát, nebo tak? Ha? Mám nějak klikat? Halo. To bere mikrofon. Tak to jdi do prdele. Vypadni mi z cesty. Hej, může už se to dovařit? Tak jdem na to. Ej. Duplikační glitch? Co jsou knedlíci? Yes! Jo! Ty vole, to bych taky chtěla umět změnit hrnec na... Otoč se! Au. Stejně mám kompu, OK. Ježiši Kriste. Já můžu papat. Na co mám koukat? Se asi nechci koukat. Na co mám koukat? Ty vole, to je party. Ty vole, můžu se jí přidat? Co je? Kurva, jsem se lekla jenom toho zvuku. Ne! Ne! Co dělat? Hajt. Ne, musím být sticha pak. Já myslela, že mám vyplý mikrofon. Ne, ne, nechtě mě.
Kurva. Absolutně nevím, o čem má být, ale asi úplně nebudeme sami doma. Takže jsem zvědavá. No jistě nakoupit mlíko. Co pa se bude dít zítra ráno? Táta se vrátí, tak aby nemusel pro mlíko. Whoa, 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 hey, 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 hey! Hej, přestaň. Hej, tak ty zvuky jsou strašný. No tak to vůbec. Typ. Jo. Je. To je krásný. No, nikam nejdu, kámo. Wow, to mi to sekne. Tam jít ven. Já si jednou řeknu, že nebudu šetřit elektřinu a ty vole, já ji fakt musím šetřit. Jo, tak toto? Tak to je ono. To je barák. Ty kokos. Kam mám jít? OK. Co to bylo? Kurva! Píto. Ty vole. Že se mi to nezdálo, že prostě jsem slyšela takový cupity. Kámo. Dobrý den. Hej, proč mě sleduješ? Ty jsi jak Vietnamec, když si jde člověk nakoupit. Mlíko, jo? Jsem vlastně měla vzít. To je ono, jo? Jo, oni mě poslední. Jej, tak to jsem asi měla štěstí. Dobrý den, pane. Můžu jít? What the dog doing? Nezavoláte na mě policajty, že ne? Nedá se tady sprintovat, což je asi dobrý znamení. Ty krávo, já nechci. Já lituju toho, že jsem zhasla, jako. Přísám, jestli mi tam teď někdo vlez. Buďte u mě doma, nejdeme. Prostě svítí. Já jsem na rozsvíce nenechala. Já musím po jednom. OK. Jdeme na to. Co teď? Zabít kytičku. Teď jsem to nalila na zem. Zalejeme stůl. No a to vypadá už, že jsem i zahlila kytku. A jo? Kurva! Posrali jste se do píči? Potřebuji čůrat. A ten kropáček jsem asi si omylem strčila do řití, ne? Vždyť jsi sám doma snad. A! Co mi je? Jsem schizofrenik? Nebo? Můžu už dochcat? Děkuju. Myslím si, že mě někdo sledoval u toho, jak si čůram. Tubet. Ježiši Kriste.
Když se člověk bojí, tak je ti to jedno snad, ne? Nebo ty jsi v klidu? Protože já teda ne. Špinkám? Už ne. Po tomhle už nespím. No mně se to taky nelíbí, ale co mám dělat? Jako co mám udělat teď? Jako co mám dělat? A teď kde bylo to světlo? Já mám pocit, že bylo hned jakoby tady zleva, když půjdu jakoby tady. Já se bojím, já se bojím. Já jsem se kopla do stolu. Už to nikdy nebudu hrát. Děkuju. Jo, já jsem si vyhodila kyčel, kurva.